Počkej. Good game, jo? To zavřem. Tak jo, úplně normální Google. Napíše se toto. Enter. No a prostě teď kluci mi to tady trošku žerou. Bacha, masivní útok zprava. Ne. Svině žerou mi ty reklamy. Tady je skore, jinak. Je to lesklý, no tak. Hej, už mi jdou po tom zbytku tady. Ne, už to zažrali, vole. Hej, to je blbost. Ne. Už mi zažrali celou tu stránku. A už jsem skončil. Už jsem prostě prohrál. Jo? Já to mám v Exploreru a je to Zergrash, tak nevím. Jo, good game. Díky. Ještě. Tak. A je to tip-top. A znovu? Když to obnovím jenom? Jo, začnou znovu. Takže bacha, jo, na to.